Spot na Vinohradech se změnil na Mugshot a vy si tam dáte například Naughty Dog nebo Kmeny. Je to nádherný místo, který žije v podstatě komunitně. Oni zatím vlastně ani nekomunikovali pořádně nějaký velký změny, ale ty lidi prostě chodí za dobrým servisem, za milýma lidma, který tam stojí. A já piju batch z Kolumbie od Naughty Dog. Je nádherně teplej, protože mají 3-temp filtr a 3-temp termosky, takže všechno je krásně tlakově uzavřené. Hej, mám úplně tropický ovoce, je to nějaká anaerobní věc, kolumbijský batch od Naughty Dog, který přechází do takový příjemný hořký čokolády. Vytěžený, je to nádherně, je to teplý, vůbec nemám prostě představu, že bych měl nějak jako chladný kafe.